Gól je pro mě oslava, gól je pro mě euforie, gól je něco, co není tak častý, je to zvláštní moment, je to prostě něco, na co se nezapomíná. Já hraju fotbal úplně odmala. Nedá se říct vlastně, že bych si vůbec pamatoval ty začátky. Každopádně závodně si myslím, že jsem začal mezi 11. a 12. rokem. Nevydrželo mi to úplně dlouho, bylo to zhruba do 14. A už si určitě táta s dědou. Já si myslím, že to byl takový spouštěč, že spolu jsme začali kopat na zahradě a potom postupně dál se to odvíjelo. Začal jsem hrát s klukama někde nejčastěji asi u babičky, kam jsem jezdil každý víkend. Já jsem nejčastěji hrál jako gólman. To mě nejvíc bavilo, tenkrát byla obrovsky populární taková ta generace gólmanů. Všichni jsme byli inspirovaní Petrem Koubou, to byl takový náš vzor, takže všichni kluci chtěli být prostě Petr Kouba. Když byl třeba slabší soupeř, tak jsem si šel zahrát do pole, kde jsem neměl moc jako co zkazit. Měl jsem to štěstí, že jeden gól se mi povedlo dát. Nebylo to, že bych se trefil nádhernou 30-metrovou střelou, ale šel jsem sám na brankáře, trošku jsem se ukop a spadlo to tam. Já právě, když jsem hrával ten fotbal ve Větrušicích a na postu golmana, tak v jednom zápase, ten byl tuším, že v Klíčanech, jestli si to dobře pamatuju, tak ta moje vzpomínka je taková, že skáču do vzduchu, 4 metry letím, vyrazím míč. No a jak jsem tak ten míč vyrazil, tak jelikož jsem byl hrozně vysoko, tak jsem si dal ruku pod záda, když jsem padal. Zlomil jsem si zápěstí a na to konto už jsem se začal trošku bát po tom vybíhání a vyboxovávání. Ta ruka přeci jenom takhle člověk, když je menší, byla hodně chatrná a z toho důvodu já jsem hledal nějaký jako podobný sport tomu, který by byl možná i kreativnější o trošku a právě tenkrát byl hodně populární footback, respektive hakisák, takže jsem začal s tím a postupem času, jelikož fotbal mi chyběl jako takovej, tak freestyle fotbal byl tím nevyhnutelným, co jsem k tomu musel postupem času přidat. Ty první zážitky z mistrovství světa, první bylo teda footbagový, tak byly neuvěřitelný. Člověk najednou se dostal mezi tu špičku, byl to obrovský zážitek. Nicméně troufnu si říct, že nebyly tak silný, jako třeba právě to první vítězství, protože když člověk přeci jenom se mu povede nějaká ta sestava, je to hodnocený podobně jako krasobruslení, to znamená, že máš určitý časový limit, během kterého musíš předvést tu sestavu. A když ji vlastně předvedeš úplně bez chyby, tak najednou víš, že jsi vyhrál a už nemusíš čekat ani na nějaký výrok rozhodčích. A ta euforie v ten moment je vlastně neuvěřitelná. To je něco nepopsatelného. Já třeba u toho prvního vítězství jsem tuším stál na pódiu další minutu, až možná to začínalo už být trapný a nechtěl jsem vůbec odejít, byl to skvělý pocit, skvělý zážitek.